doufám, že na mě nečekáš dlouho, kámoško. Jo, já vím, říkal jsem, že tvůj sprošťovač nebudu používat. Ale koukni na něj. Je úžasný! Zamíři. A je to tady. Vlítnout tam, pomstit padlýho spojence, vypadnout. Nechápu, jak se sebou dokážeš žít, ale už to nebude trvat dlouho. Dám svět do pořádku. Jednoho špinavce po druhém. Čas se blížit, teda. Čas se blížit. A teď můj velkolepej únik. Kotva! Nevýhoda toho, že máš přátele? Musíš každou chvíli někoho pomstit. Tady seš. A můžeme se zase vrátit do boje. Ale tebe ne. Zatím. Já vím, že jsi se mnou měla jiný plány, Shadio. Ale já si vybral pomstu. Promiň! Já provokuju svou kotvou. Vidíš, jak tě provokuje? Provoky.